Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachy. No pojďme na 10. partii o mistra světa mezi Magnusem Carlsenem a Janem Nepomniačím. Magnus měl bílé figury z LN 2855, Jan měl černé figury z LN 2782. Víte sami, ten zápas je jakoby už nezajímavý, jako v úvozovkách nezajímavý, protože Magnus Carlsen vede o 3 body, ten zápas je prostě rozhodnutý. A tady jenom jde to krásně vidět, mě hodně zajímalo, co po E4 bude hrát Nepo, protože kdyby třeba zahrál Sicilku nebo Karoka nebo cokoliv takového, jako že chce hrát na výhru a že prostě ještě si uchovává nějakou malou šanci, tak bych si ještě řekl OK, ale on zahrál E5 a to samozřejmě je úplně jednoznačná rezignace z toho, že je smířen s tím, že prohraje ten zápas a nechce ho prohrát třeba o 4 body. Prostě můj osobní typ je, že teďka ty 3 partie skončí remízou a zápas skončí takhle, že Magnus vyhraje 7,5, 4,5. To je můj typ. Ta partie upřímně není moc zajímavá. Ono trošku mě bylo líto všech komentátorů, protože nebo líto, spíše diváků, tak komentátoři jsou někdy rádi, že to rychle skončí, ale spíše diváků, protože toto byla skutečně velmi nezajímavá partie. Tak, ale pojďme se na ní podívat, samozřejmě byly tam nějaké momenty. Vidíte sami, že hráli ruskou, tady zvolil Magnus tah jezdec D3, ale vidíte sami, je to stejně všechno takové, pokuň F6, ta pozice je rovná, nebo dobře, možná bílý má jako nějakou malinkou výhodu, ale úplně mikroskopickou. Ale dívejte se, samozřejmě bylo to přesně v režii Magnuse Carlsena, on nemá proč vůbec riskovat, vede o 3 body a mu stačí prostě ten zápas doremizovat, takže nemá vůbec smysl, aby nějak riskoval. Samozřejmě ono tam bylo ještě zajímavé, jestli ten Magnus se na něho vrhne těma bílýma, jestli to bude chtít rozhodnout už vlastně v této partii a zítra remízovat a tím se stát, nebo ne stát, ale obhájit mistra světa. Ale ono včera vyhrál se štěstím a nepůsobil úplně jako tím nejlepším dojmem, tak já jsem si byl skoro jistý, že těma bílýma to prostě bude hrát jakoby na remízu. Tak přišlo D4 a tady k Nepo zahrál jezdec C6, to mistra světa překvapilo, tady přemýšlel velmi dlouho. Já vám jenom řeknu, že klasický tah je dáma bere E2, střelec bere E2, hrálo se to v několika partiích, většina skončila remízou. Tady možná ten bílý má třeba nějakou malinkou výhodičku nebo nějaký náběh. To kůň C6 je zajímavé. A teďka možná vás překvapilo, když se dívali na ten přenos, že tady mistr světa přemýšlel celých 19 minut. Ale já vám hned řeknu proč. On tu má dvě volby. Může hrát jakoby na remízu, jako prostě v klidu na to, že ta pozice bude rovná, že to určitě neprohraje a uvidí, jak to postaví ten černý. Na té možnost C3, to se stalo v partii. A nebo je tu ostřejší možnost zahrát střelec E3. Magnus si to samozřejmě byl dobře vědom a proto tak dlouho přemýšlel tento moment, jestli má zvolit tu ostřejší možnost, to střelec E3, anebo tu možnost C3. Mně bylo jasné během té partie, nebo jasné, jako nebylo mi nic jasné, ale myslel jsem si, že zvolí C3, protože všechno nasvědčovalo tomu, že bude hrát prostě na remízu nebo na klid a opravdu vede 3-0, nemá vůbec proč jako něco nějak jako jančit nebo divočit. To střelec E3 je asi jako nejsilnější možnost, je nejprincipiálnější, s tím, že když černý zahraje střelec F5, tak tam je nepříjemný dvojúder. Vidíte sami, že visí na B7 a visí střelec na F5. Tady je teda asi nejlepší, jo, asi, já to nevím jistě určitě, zahrát střelec G4. Tady vám i stroj bude doporučovat G5 nějakou dobu, ale ten tak se mi jako vůbec nezdá. Tady je teda asi nejlepší střelec G4, no a po F3 prostě zahrát střelec D7. Má podle chvíli puštěného stroje, má bílý jako malou výhodu, ale víte, jak to je, to se potom může lehce překlenout. Určitě jste si všimli, že oni často používají varianty, kde stroj třeba z kraje to hodnotí nic moc a potom časem tu pozici začne hodnotit lépe. Tak, no ale Magnus zahrál C3, přišlo D5, to přišlo rychle. No a určitě ten tah byl teda v přípravě Nepa a jeho týmu, že to opravdu přišlo velmi rychle. Jestli jste si všimli, tak Nepo se teďka už více koncentroval, hrál rychle tu partii, ale zase ono, uvidíte sami, tam nebylo moc co přemýšlet jako nějak extra a koncentroval se, neodbíhal už daleka tolik od té partie a taky ta partie hned měla úplně jinačí kvalitu. Tak, jezdec D2, Nepo zahrál jezdec D8, i to přišlo relativně rychle. Nevím, jestli to měl v přípravě, ale ten motiv určitě, protože on chce zahrát C6, pokrytý toho pěšce na D5 a někdy má možnost zahrát kuň E6 a měnit toho jezdce na F4. Tak, jinak vidíte sami, je to symetrie a
i ty figurky stojí tak zhruba stejně a je to prostě rovná pozice. Magnus zahrál kůň F3, přišlo dáma bere E2, střelec bere E2, naprosto logicky střelec D6, vidím to, střelec rošáda, rošáda. Na tadyk zahrál Magnus velmi logicky střelec D3, ten střelec tady, vidíte sami, kontroluje tu dlouhou diagonálu. Kdyby zahrál jezdec D3, což vypadá na první pohled logicky, chce zahrát střelec F4 a chce vyměnit toho silného střelce na D6, tomu černému, ale ten tah má své mouchy, protože přijde jednoduše věž E8, teďka visí střelec na E2, no a po věž E1 úplně jednoduše střelec F5, černý samozřejmě je v pohodě a nejde teďka zahrát střelec F4, to je samozřejmě hrubá chyba, protože po střelec bere D3 visí ten střelec, a když se bere na D6, my se bereme na E2, na bílý ztrácí figuru, my si toho střelce kryjeme věží. Takže proto zahrál tady Magnus střelec D3, černý zahrál teda věž E8 a bílý zahrál správně věž E1. Není určitě dobře tomu černému takhle tady dávat ten E-sloupec, takže věž E1 je správné. Ale dívejte se, všechno tady toto je rovina. Já vám jenom řeknu, že třeba stroj plácnu tady dává 0,2 bílému, ale to berte jakože to 0,2, to prostě je úplně rovná pozice, to je prostě nic, jo. Ono je rozdíl mezi, no, já nejsem odborník na stroje, nejsem nějaký korespondenční šachista, ale samozřejmě jako šachový velmistr jsem hodně pracoval nějak, nebo hodně, no hodně, já nevím, jestli se hodí slovo hodně, ale jako pracoval nějak ze strojem a tak dále. A je rozdíl mezi 0,2 a 0,2, třeba tady to nic není, ale jsou pozice, kde třeba stroj dává 0,2 a tam ta výhoda jde sítět, ale tady je to prostě úplně rovná pozice. Nepozahrál samozřejmě kuně, 6 přišlo, kuň bere, střelec bere, no a Magnus tady zahrál G3, to je ještě zajímavý plán, protože já jsem teda očekával F3. Se vám přiznám, očekával jsem F3, že omezuje toho koně na F6, ale Magnus tady zahrál takový zajímavý plán, to G3, protože chce zahrát jezdec G2, pak zahrát střelec F4, no a kdyby ty dva tahy mohl udělat, tak a pak dobere na tom F4 jezdcem, tak má jako náběh na nějakou malou výhodu, protože ten střelec je lepší, ten střelec na D3 je lepší než tento střelec. Taky by to samozřejmě bylo hodně málo, ale jako víte sami, že v rukách Magnuse Carlsena na takové pozice dokážou být nebezpečné. Tak, takže on zahrál teda to G3 s tímto plánem, nepozahrál G6, zahrál to relativně rychle. Mně se z kraje zdálo, jako co to je za divný tah, ale není to vůbec špatný tah, jo, to nepotaj tu partii hrál opravdu dobře. A hned vám řeknu myšlenku, zahrál věž E8, a teďka Magnus zahrál F3. Bere pod kontrolou tyto dvě pole. Proč teďka nezahrál střelec F4? Protože on by to vyměnil a zahrál by střelec G4 a vidíte, že ten střelec na G4 není vůbec horší než střelec na D3, může s ním potom vlíz na F3 a tak dále a tady je černý úplně v pohodě, vidíte sami. A tady když chápeme, proč on zahrál Magnus Carlsen F3. Samozřejmě teďka chce už zahrát to střelec F4. Protože ten střelec už nemá to pole G4, no ale tady Knepo teďka velmi hezky zahrál profilaktický kuň H5, to je určitě silný tah. Vidíte sami, že on brání té možnosti toho bílého zahrát to střelec F4. Tak, Magnus zahrál král F2, velmi logický tah, protože někdy vidíte, ta věžka může vtrhnout na první řadu, takže to je logický tah, navíc král, víte sami, v kontovce je důležitá figura a je dobré toho krále mít aktivnějšího. Tak, nepozahrál C6, to je taky naprosto logický tah, pozice samozřejmě stále zůstává naprosto rovná. No a Magnus zahrál G4, G4 vypadá na první pohled pěkně, protože získane to pole F4, bude mít tady ten motiv, ale jak na chvilku uvidíme, tak černý má velmi hezkou reakci proti tomu. Přišlo kuň G7, na bílý zahrál střelec F4, provedl svůj plán. No ale tady má skvělou reakci ten černý, za chvilku vidíme, a to je tento moment, po střelec bere, jezdec bere. Bacha na to, ten černý teďka je nucen zahrát aktivně, ale je to silný tah, G5 s vykřičníkem. Kdyby zahrál mechanicky nějak jednoduše, třeba střelec D7, tak bílý by zahrál H4 a pozor, toto je pozice, kde má bílý malou, ne velkou, ale má malou výhodu, ale takovou nepříjemnou pro toho černého, může pomalinku tu pozici zesilovat a ta výhoda spočívá v tom, že má prostě lepší figury. Vidíte sami. Samozřejmě bílý nebude spěchat stahem věž E1. Tu věžku si nechá, může třeba ji použít na královské křídlo, když se tam otevře nějaký sloupec, může teoreticky otevírat to dámské křídlo. A právě proto tady je nutné za toho černého zahrát G5. Mimochodem, Nepo to zahrál celkem dost rychle, plán je potom zahrát F5. Magnus zahrál jezdec E2,
mohl sebrat na E6, já to hodnotím sporným znakem, ono to není jako sporné, ale to beru čistě lidsky teďka. Protože po kuň bere E6, ten kuň může být časem na F4 velmi nepříjemná figura. Určitě tu bílý nestojí hůř, to ani náhodou, ale jako čistě lidsky mi toto přijde jako proč. Proč má toto bílý hrát, jo? Ten jezdec tam opravdu časem může být nepříjemný, no a proto právě zahrál Magnus Carlsen tah kuň E2 naprosto logicky, černý zahrál F5, to je taky naprosto logický tah, no a vidíte, že hrozí sebrat toho pěšce na G4, bílý si ho teda pokryl. Brát na F5 určitě není dobré, protože by měl roztrhané ty pěšce. Tak, nepozahrál král F7, naprosto v pořádku. Mimochodem, tento moment měl nepo hodinu a 34 minut do konce, to znamená, hrál to hodně rychle. No a Magnus měl nějak kolem 49 minut teďka po tahu věž H1. Jenom jedna věc, král F7 je samozřejmě naprosto logický tah do koncovky. Černý nesmí tady zahrát H5. Pozor, s králem na F6 to je zajímavý tah, určitě není špatný, ale tady pro slabost pěšce G5 to není dobrý tah, protože bílý má jednoduché braní na F5, zahraje věž G1, vidíme, že on nepokryje toho pěšce na G5 a samozřejmě najednou by ta pozice byla pro toho černého velice špatná. Tak, proto zahrál král F7, má Magnus tady zahrál věž H1, naprosto logický tah. A z jakého důvodu? Ten tah je profilaktický proti tahu H5, to je jedna věc, a někdy může podporovat nějaké postupy typu H4, F4 a tak dále, takže ten tah je určitě dobrý. No a nepo tady tu partii hrál dobře a zahrál H6 naprosto správně. Podíváme se, proč není dobré H5 v této pozici, protože přišlo by G bere H5, náma kuň bere H5, je H4, no a zde vidíme, že věž na tom H1 prostě stojí perfektně, jo, je tam perfektně připravená tady na otevření toho H sloupce. No a po G bere H4, kdyby zahrál G4, což je možná ještě nejsilnější. Nicméně tady po kuň G3 visí na H5 kuň a pozor, visí P6 na F5, takže on by musel kuň bere, král bere, CD7, CD7 ještě nejsilnější tak. No a po král F4 má bílý malou, ale takovou příjemnou výhodu. A navíc tady je celkem zajímavé, když si pustíte stroj, že stroj tu dává jako jediný tah, pozor, jediný tah, jinak stojí na prohru černý král G7. A to už jenom ukazuje, že ta pozice není úplně ono, když tady máte jediný tah, který prostě nevede do prohry. Tak, no a kdyby potom H4 zahrál G bere H4, přišlo by věž bere H4, možná teda toto je upřímně asi lepší lajna pro toho černého než tamto. No ale po král G6 stejně černý nevyrovnal, protože ten král tady, vidíte sami, stojí tak všelijak, má horšího střelce, toto není prostě rozhodně ono. No a proto nepo tady zahrál H6, naprosto správné logické řešení teďka v této pozici. No a Magnus zahrál F4, to byl mimochodem jasný povel, že to bílý hraje na remízu, chce to prostě všechno vymlátit, ale upřímně tady nic lepšího není. Jo, ta pozice je prostě úplně rovná tady, prostě nemám bílý co hrát, jakoby, takže to F4 je naprosto logické, no a tady je zajímavé, že černý má spoustu tahů, které vedou do 0-0, 0 prostě do úplné rovnováhy, no a tady zvolil teda nepo zase naprosto logicky takovou mlátičku té pozice. Přišlo H bere G4, H bere G4, střelec bere G4, věž bere H6. Ještě tento moment se zdálo, jestli náhodou ten černý něco nepokazil, protože nemůže sebrat na F4 pro střelec G6, však přišlo by o kvalitu, to by samozřejmě bylo úplně špatně. Ale tady k nepo samozřejmě zahrál střelec F5, bílý musí, střelec bere, jezdec bere, teďka mu visí věž. Takže zahrál věž H7 šach a dobral pěšce, ale to je dočasný zisk toho pěšce, protože černý tady má král G6. No a vidíte sami, že oba borci zkušeně vymlátili velkou část figurek, no a je to úplně jasná remíza. Tady se teda muselo udělat ten 40. tah, kdyby to neplatilo to pravidlo, myslím to, že by to remízou už skončilo. Teďka vidíte sami, že toto je úplná, ale naprosto úplná remíza. No a tady v tento moment po 41. tahu král E3 to skončilo remízou. Ta partie, viděli jste sami, nebyla jako špatná, oba hráči hráli jako dobře, ale byla to taková typická partie, kde se nechtějí vzájemně ublížit, no a kde prostě to skončilo naprosto korektní remízou. Já jenom tady zopakuju, co jsem říkal na začátek, já si myslím, že zápas je z 99% rozhodnut, pokud by se nestal nějaký opravdu nějaký zdravotní kolaps někoho, nebo já nevím, teda jako Magnuse Carlsena,
Ale myslím si, že znovu opakuju, i tím, že Nepo prostě zahrál E4, E5, tak ukázal, že už ten zápas chce mít za sebou, protože tím jasně říká, že jasně remíza bude a víme, že Magnus Carlsen vede o 3 body. Takže můj takový osobní tip je, že už to skončí všechno remízou, že skončí ta další partie remízou, skončí další partie remízou a tím pádem Magnus Carlsen vyhraje ten zápas 7,5. 4,5 teda o 3 body, no a obhájí titul mistra světa. Já vám moc děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.